Dobrý den, jmenuji se Tomáš Holas a dneska vám ukážu, jak pomocí Ruby on Rails napsat jednoduchou webovou aplikaci Messageboard. Tak nejdříve si založíme nový projekt. Bude to aplikace Ruby on Rails a bude se jmenovat Messageboard. Tak. Použijeme databázi SQLite a Rails verze 2.3.5. Necháme si vygenerovat nový projekt. Tak, podíváme se na strukturu aplikace. Zatím tam nic moc není. Je první věc, kterou udělám, tak si vygeneruju nějaký hlavní kontroler, ve kterém můj message board bude existovat. Generate controller. Ten controller se bude jmenovat board a bude mít pouze jednu akci index. Tak, počkám, až se mi to vygeneruje. Tak, výborně. Controller se vygeneroval a akce index, která se zavolá defaultně, tak vede na tady tu šablonu index.html. Takže tohle to si jenom opravím. Píšu tam welcome to my message board. No a první věc, kterou to uživatele vyzve, enter your message. Tak, teď bych si mohl aplikaci pustit, abych viděl, co to vlastně dělá. Pravý tlačítko run. Tak, server mi nastartoval, no a teďka vidíte, že na úvodní stránce je pořád ještě tady ta základní reklama na Railsy. Tak téhle té reklamy bych se teďka rád zbavil. Půjdu teda do adresáře public a soubor index.html pěkně smažu. Tak, delete. A další věc, co musím upravit, tak musím vzít soubor routes.rb a vysvětlit moji aplikaci, že jako první má vlíct na board controller. Tak tohle je asi všechno. Zkusím refreshnout. Tak a už jsem pěkně na té svojí šabloně. Kontroler mám teda hotový, no a teďka je na čase vytvořit si nějaký model, do kterého budu svoje zprávy ukládat. Takže vygeneruju model. A ten model se bude jmenovat post jako příspěvek a bude obsahovat message, bude text, no a potom ještě username, to bude string. Tak a dám OK. Model se generuje. No a vygeneroval se mi teda soubor post RB. Samotná struktura mýho modelu je zachycená v migraci. Create post, vidíte text a string. Message, username. Tak. V tuto chvíli asi bude nejlepší vytvořit si formulář, pomocí kterého budu nějaké zprávy teda odesílat. Tak, bude to form for post URL, na kterou se to bude posílat. Tak action, bude to action create. Tak posílám na action create. Co uvnitř toho formuláře bude? Ještě jsem málem zapomněl, do f. Tak. Uvnitř formuláře budu mít f text. Text field,
text field username. A pro tu zprávu text area message. A potom ještě nějaký tlačítko F submit. Teď, aby to ještě nějak vypadalo, tak nějaký popisky k tomu přidám. Username, message, no a tlačítko submit. Tak, tím by mohl být formulář hotov. No a teďka ještě teda tu akci create. Def create end. Tak zatím asi jediný, co udělám na té akci create, je, že přesměruji zpátky na index. Redirect to action index. Podívejme se, jak teďka náš formulář vypadá. Něco zkusím vyplnit, dám save changes, ano a teďka mě to přesměrovalo zpátky, nic nevidím. Pro účely debugování můžu zkusit, co by se stalo, kdybych v metodě create měl nějakou chybu. Vyplním, dám save changes, no a teďka tady vidím, že došlo k nějaký chybě a v parametrech vidím, že se username i message pěkně v proměnný params poslalo skutečně do mýho kontroleru. Takže teďka můžu jednoduše tyhle ty data využít. Tak. Řeknu, že u se rovná, nebo co to vlastně vytvářím, post p se rovná post.new p update attribute. Schválně, jestli mi to doplní. Ano, update attributes. Tak. A ono se mi to pošle jako params post psave. Tak. Teď počítám, že už by se mi to do té mojí databáze mohlo ukládat. Jestli se mi to ukládá, zjistím jednoduše. Zkusím si je v indexu pěkně načíst. Takže načtu si je do proměnný posts, post.all. No a přímo v indexu je zkusím teda vypisovat. Zatím teda zkusím debugovací výpis, debug posts. Tak. Přepnu se zpátky. A dám save changes. Ups. Tabulka posts neexistuje. To je klasická chyba, zapomněl jsem zmigrovat databázi. Jo, takže database migrate to current version. Tak, databáze byla zmigrovaná, zkusím to též znova. Tak, vyplním si nějaký text. Save changes, jo, a už se mi to tady dole posílá. Tak, výborně. Zkusím teďka ten výpis udělat ještě o něco hezčí a tím už bych možná skončil pomalu. Takže posts.each do p. V proměnné p budu mít každý jednotlivý post. No a vypisuju to. Budu to vypisovat jednoduše jako odstavce. Ještě tady nadpis H2 messages. Dva. Tak, posts each. Každý post je jako odstavec. Tak, p.username. Dvojtečka. A p message.
End. Tak ještě ta text area mi přišla moc velká. Takže řeknu jenom rows jsou řádky a chci jich jenom 5. Tak zkusíme, jak to bude vypadat. Tak pěkně se nám to zmenšilo. Tak a vidíte, aplikace dělá přesně to, co jsem chtěl. Tak já vám děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího dema, třeba příští týden.